Babka, hrušky i trojničky za naše zpívání, za koledování. Dej nám, Pán Bůh, své požehnání. Přeji krásný štědrý večer všem divákům České televize. Po roce se opět potkáváme na zajímavém místě s příjemnými lidmi, aby nás pobavili svými zajímavými historkami a abychom si také poslechli krásné české koledy. Já si myslím, že pro letošní rok jsme vybrali takové, abychom si je všichni mohli zaspívat. Vy doma a my tady. A kde jsme se vlastně dostali? Na to se zeptám našeho prvního hostitele Libora Šikla. Libore, kde vlastně jsme? Tak Jiško, jsme ve středu republiky, na Českomoravské vrchovině, nedaleko Nového Města na Moravě, kde vlastně 25 let už funguje zábavný areál ve sternovém městečko Šiklův mlýn, v krásném údolí řeky Bobrůvky, kde ve sternovém městečko má možnost bavit nejenom dospělé, ale i děti. Jezdí sem tisíce lidí za tím programem, který tady máme, je tady spousta zvířat a pokud sem lidi přijedou na dovolenou, tak prostě tady mají spousta zážitků a nenudí se. Za jeden den to nestačí obejít a týden je tak akorát, protože tady taky ubytování v hotelu Colorado Grand, hotelu Arizona nebo ve srubových apartmánech, anebo taky v TP se můžeme vyspat. Děláme firemní akce, kongresy, ano, konference, team buildingy pro firmy. Máš tady takový zajímavý slogan. Slogan máme, ano, je to naše heslo a to je Šiklán, svět, který vás baví. Ano, to můžu potvrdit. Takže pojďme, přesuneme se dovnitř, kde na nás čekají naši vánoční hosté. Štěstí, zdraví, pokoj svatý, vinčujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak vašim díkám. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, co je se nám přihodilo v městě Betlémě. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, co je se nám přihodilo v městě Betlémě. Narodil se tam synáček, posíláme k vám. Byste mu koledy dali, však já mu jí dám. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, rač tolárek neprukátek máte poslati. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, rač tolárek neprukátek máte poslati. Báječná sestava se sešla u našeho štědrovečerního stolu. Majitele Šiklandu Libora Šikla jsem již představil. Dobrý večer. A druhý náš sponzor našeho pořadu je majitel firmy Bohemia Breeding Alois Šacl. Dobrý večer. Šéf české hokejové reprezentace Miloš Říha. Dobrý večer. Někdejší šéf míst Česká republika Miloš Zapletal, nyní farmář pod Blaníkem. Ano, dobrý štědrý večer. Novinář Martin Řezníček. Dobrý večer. Režisér Zdeněk Zelenka. Dobrý večer. Herečka Anna Kadeřávková. Dobrý večer. A herec Denis Šafařík. Hezký večer. Přátelé, aby ten štědrý večer byl opravdu takový, jaký má být,
tak já bych rád na něj připil na to, že jsme tady u toho štědrovečerního stolu spolu. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. S Milošem Hříhou jsme se několikrát potkali při jiných televizních pořadech. Miloši, hokej, je to zimní sport. Já si myslím, ty jsi moc krát doma na Vánoce nebyl, že? Tak já jsem si to užil jako kluk a potom už, když jsem přišel do Dukly Hlava, tak už to začalo turnéma, kdy jsme hráli na Vánoce Spengler Cup, takže ty vánoční svátky jsme prožívali na dálku. A potom vlastně to Rusko, kdy tam Štědrý den je až na Nový rok. Takže na tom jsme jenom vzpomínali, na ty krásné chvíle. Miloš Zapletal se celý život pohyboval v showbiznisu. Já ještě dodám, že si dělal také úspěšného manažéra, že si manažíroval Olympik a Maruško Rotrovou. A nechybí ti teď na té farmě trošku, víš, ty lidi? Tyto lidé, ne, oni tam jezdí za náma, protože jsou to kamarádi dnes, tak jezdí na farmu za náma. Já teď manažeru koně a krávy a takový zvířátka. To je taky dobrý. To je taky malý šiklant. Oni nemluvějí. Ano, někdy je to dobře. A někdy kopou trošku. No počkej, ale já jsem o tobě slyšel, nebo vím, že píšeš takové zajímavé knížky. No tak začal jsem psát, nepíšu. Já nejsem spisovatel, zatím spíš sepisovatel. Ale jo, napsal jsem, nebo vyšla nedávno tato knížka, která se jmenuje Báchorky blanického rytíře. Mimochodem to vzniklo u nás na farmě, protože my máme farmu, která se orientuje na rodiny s dětmi a pro ty děti tam máme taková neobvyklá dobrodružství a neobvyklé aktivity. No a z toho vlastně vyšla ta knížka. Já dám příklad. Máme tam na stromech takové malebné chaloupky, malinkaté, a v tom žijí lesní noční skřítkové, kteří v noci chodí na blaní k blanickým rytířům krást poklady a pak přijdou zpátky a schovávají si je pod ty chaloupky. No a tam je děti potom, když přijdou druhý den, tak tam je nalézají a tak blanický rytíř tam chodí po farmě. Miloši, zpíváš? Zpívám rád, ale hrozně falešně. Tak my to zaspíváme teď všichni společně, kromě tebe. Si dáme krásnou koledu, protože Miloš Říha umí zpívat. Miloš Říha umí zpívat a já se tě budu držet, jo? Výborně, tak jdeme na to. Lojz Šacel je můj kamarád, navíc ještě myslivec. Lojzi, co Vánoce u Šaclu? Štědrý den, no to je vrchol vrcholů. To je den, kdy u nás to všechno funguje, protože manželka je učitelka mateřské školce, takže všechno má svůj řád. Stůl svátečně vyzdobený, kde má každý svoji jmenovku, každý má zlaté prasátko před sebou pro štěstí, pod talíři šupiny z kapra, aby se do nás drželi peníze, musí být sudý počet talířů, zpívají se u toho koledy a tak to probíhá, než zazvoní zvoneček. Zazvoní zvoneček, všichni stuhnou, hlavně ty nejmenší, to je známka, že přišel Ježíšek
a že už budou dárečky pod stromečkem. Přesuneme se do další místnosti, kde je stromeček, kde jsou dárečky. Děti se na to vrhnou, ale tu zasáhne moje manželka učitelka a řekne, tak to teda ne, má to nějaký řád. A hlavně ta radost kolem toho je taková opravdová, protože nikdo nikomu naše druhý den nezávidí. Nezávidí mu, protože ty dárky nosí Ježíšek. A Ježíšek vidí, jak jsme se celý rok chovali a Ježíšek je spravedlivý. A potom jsou ty Vánoce nejkrásnější a nejkrásnější ten Štědrý den. A ta rodina, tu rodinu to semkne i tuto radost. Papi, oba jste z Vysočiny. Existuje tady nějaký recept speciální, štědrovečerní, nějaký speciální jídlo? Tady na Vysočině, ano. Hlavně jsem si dovolil přivzít recept z kuchařky mé babičky tady ze Mlýna. A je to plněná panenka s sušenými švestkami, se slaninou a vlašskými ořechy. Černou omáčkou a bramborovo-cibulovou kaší. No a teď je čas na další koledu. Stávková nám zaspívala krásnou koledu, ale já si myslím, že byla pro Martina Řeznička, protože Martine, my tě vydáváme ve zpravodajských pořadech České televize a tak dál, ale není to tak dlouho, co jsme tě vydávali jako zpravodajce z Ameriky. Jak jsi tam byl vlastně dlouho? Byli jsme tam 5 let dohromady, ano. A vrátil jsem se před Vánoci loni, takže přesně rok. A jak Vánoce v Americe? Jak jsi to tam trávil? A my jsme si s rodinou říkali, zda se budeme vracet na Vánoce zpátky do Česka nebo ne. Nakonec jsme se rozhodli je trávit tam, a to z toho důvodu, že jsme nechtěli děti unavovat tou cestou a tak dále. Pak jsme si uvědomili, že i kdybychom chtěli vidět všechny lidi, které jsme chtěli vidět, tak by to nešlo během toho týdne, během těch 10 dnů. Takže jsme, než abychom naštvali někoho, tak jsme naštvali všechny. Nevraceli jsme se, zůstali jsme tam, jezdili jsme nahoře většinou lyžovat a udělali jsme si takové české Vánoce v Americe. Dobře, a bylo to třeba i s kaprem a s bramborovým salátem, nebo jste měli třeba takový podobný recept, jak tady? Měli jsme všechno, kromě kapra, měli jsme rybu, měli jsme bramborový salát. Snažili jsme se dodržovat všechno to, co k tomu patří i tam, včetně toho místa navíc. Já jsem se teď dozvěděl poprvé, že to nesmí být lichý počet, takže asi budeme muset tentokrát udělat 6 míst. Tak je to na to 5. Čímž zvu všechny, kteří půjdou okolo v Praze, tak můžete přijít, máme tam volno u stolu. Takže tohle jsme dodržovali, jak to jen šlo, a děti si to užili o to víc, protože měli česko-americké Vánoce, to znamená Štědrý večer a po americkém způsobu potom i ráno. Přišel Santa Claus, kterému se nechává mlíčko, nechává se mu sušenky, on přichází skrze komín a krb, takže američtí spolužáci naši děti záviděli našim dětem, že mají vlastně 2 Vánoce a někteří z nich to chtěli taky. A zpívali jste třeba u vánočního stromečku koledy? Zpívali jsme a děti navíc zpívali v Českém Sokolu ve Washingtonu, kam docházeli proto, aby si udrželi češtinu nebo aby ji rozvíjeli, lépe řečeno, protože přirozeně tam byla dominantní angličtina.
Takže zpívali na ambasádách české a slovenské, zpívali v různých při jiných kulturních příležitostech. A to byl taky jeden z těch způsobů, jak udržet tuhletu českou kulturu i za oceánem. Teď by měla přijít na řadu písnička, nebude to koleda, ale bude to takový klip, který nám uvede pohádku, která bude premiérově zařazená v 19 hodin na ČT1. Snad z dětství vás znám, čas volně tenkrát plynul. Vy jste snad ta z mých snů. Cestou, co mám, jsem celý život sám zvyklý. Já však ve dvou chci být. Tvá slůvka jsou tak nádherně křehká. Podobný svět já mám. Na pár chvil snad se můžem vzdálit ke svým snům blíž. Jako v dětství však vím. Dva světy snů, zázračných dnů, kdy tě potká štěstí krásné, co bývá vzácné. Dva světy snů, zázračných dnů, a co si více přát, dál nechat si zdát. Ano, přátelé, krásná písnička. V klipu se nám představila princezna Anička Kadeřávková a kouzelník Žito Denis Šafařík. Toto všechno vzniklo díky Zdeňkovi Zelenkovi, který napsal scénář, režíroval sám tuto pohádku. Zdeňku, já si nedovedu představit Vánoce bez tvých pohádek. Budu jmenovat Rumpelcímpr, Campr, Nesmrtelná teta, Duch nad zlato, já něco. Všechno budou uvedené tyto pohádky vlastně na Vánoce. A teďka premiérově kouzelník Žito. Jak se ti to daří ty pohádky takhle produkovat? Protože já tě znám jako režiséra, který režíruje inscenace, detektivky a všechno, ale ty pohádky jsou báječné. Jak to děláš? No tak není to žádný velký tajemství, tak nejprve člověk musí být osloven, dostat smlouvu a mít jasný termín. Pak musí nastoupit nějaká ta fantazie a hlavně samota v pracovně, to znamená nejméně tak půl roku psát, že jo. No a potom celý rok života věnovat natáčení filmu, 3 měsíce příprav, celé léto natáčení, dokončovačky a tak dále. Pohádka je pro mě vždycky takový odskočení si do jiného rybníka, velice příjemného, vlastně do dětství a do světa, kde ta spravedlnost vítězí. Tu spravedlnost hájí tady Denis Šafařík jako Žito, protože to je hlavně pohádka o spravedlnosti, že jo, tak se tak vždycky říkám, jak by to bylo hezký, kdybychom žili všichni v takovém hezkým pohádkovým spravedlivým světě, tak aspoň na ten Štědrý večer si to dopřejme. Zde to koho dál si obsadil do titulních rolí? Tak musím říct, že já vždycky mám rád, když můžu psát na konkrétní herce, tak v tomto případě to byla Táňa Wilhelmová, která, myslím, že ji nepoznáte, protože hraje čertici. A můžu vám dát dvojroli, hraje komtesu a čertici. A když hrála čertici, tak správně jednou říká, tak na tohle já studovala damu. No. Takže opravdu ten výkon její v té komediální poloze je teda pro mě obdivuhodný. Pavel Liška dále hraje, Petr Koska hraje krále. Hlavního zloducha hraje Pavel Kříž. No ale samozřejmě v hlavních rolích jsou zde přítomní mladí začínající. Hlavně teda pro Denise to byla první role. Student DAMU, 3. ročník, tuším, viď? No Anička je absolventka konzervatoře. Takže obsazení myslím, že je bohaté. A hrají v něm hlavně i slovenští herci. Milan Bahul, Andrej Hric a Ivan Martinka, protože to je česko-slovenská pohádka. Výrobně teda, ne určitým způsobem, ale bude mít premiéru na Štědrý večer na Slovensku.
Aničko Denisi. Doteď vás skoro nikdo neznal, ale po odvysílání této pohádky se budou lidé ptát, kdo je Anička, kdo je Denis. Takže kdo je Anička? No, jak to říct? Asi holka z 10 dětí, z velké rodiny, se snem stát se herečkou. Takže Vánoce u vás musí být báječné. Jsou báječný a jsou veliký. Většinou je nás u štědrovečerního stolu kolem 15-16. Je tam spoustu dětí a přijde mi, že právě ty děti tvoří to největší kouzlo těch Vánoc, protože samozřejmě věří na Ježíška a nejvíc oceňují ty dárky a celou tu atmosféru, takže máme to doma opravdu kouzelný. A co Denis? No, já jsem takový obyčejný kluk z Krkonoš. Mám 3 bratry a Vánoce tam trávíme krásně. Většinou jsou zasněžený, protože všichni víte, že v Krkonoších je vždycky hodně sněhu. Rozbalujeme se dárky, máme takový ty hezký tradice, jako to mají tady všichni kolem tohohle stolu. Máme šupinu pod talířem a máme kapra nebo kuřecí řízek, bramborový salát. No. Takže prostě nádherný, ale v Krkonoších jsou ty Vánoce opravdu idylka. Bohužel náš pořad se chýlí ke konci. A vy, kteří jste již rozbalili vánoční dárky, určitě máte radost. Vy, kteří to teprve uděláte, tak určitě budete mít radost. A my máme radost z toho, že jsme se sešli u tohoto štědrovečerního stolu a že možná máte radost z toho našeho pořadu. Takže na krásný štědrý den a na krásné Vánoce. Na zdraví. Na zdraví. Po cestě každému.